Přišli nám kotouče. Tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Jak se motoukoutouče.cz pochlapí. Tak zabalený je to dobře. No. Takže máme tady účtenku 6350. Hezky EBC. Offroad High Performance. Sintrovaný. Takže to zrovna úplně jako měkký disky nevypadá. Tady píšou pro offroadové závody a silniční použití na supermoto. Takže to spíš vypadá, že to jsou desky jakože hodně tvrdý. A to se ještě podíváme na internetu. Označení je FA 185R. Tak. A teď to nejdůležitější. To jsou kotouče. Takže je to jednoduchý výpalek. Z materiálu feromagnetického. Takže žádná nerez to není. Tím netvrdím, že by měla být. Hrubost kotouče je 4,6. Bylo mi řečeno, že by měly být vlastně spotřebovatelný až do toho minimálního limitu, což je 3,5 originálních kotoučů. Takže v zásadě je tam víc materiálu. Je tam nějaký 1,5 mm, který se může ubrat, než ty kotouče budou na výměnu. Což zní docela rozumně. Tady je vybrání na šrouby. No to je všechno, je to prostě výpalek. Výpalek. Tady vezmu originální kotouč. Dáme si, jak jsme na tom tvarově. Si možná rozdělám.
Takže by to byla úplně kopie, to jako... To nevypadá. Protože ty větrací, ty chladící otvory jsou prostě na jiných místech. Jo, to je zrcadlovej. To je tenhle. Jo. Takže tady už je vidět, že tvar těch chladících otvorů, ten je vlastně vždycky jsou 3 díry a 2 díry, 3 díry a 2 díry. Tohle je pravá strana, tohle je levá strana, takže když rozbalím ten další kotouč, by vlastně měl být každý jiný. Já jsem dlouho nemohl přijít na to, jak, v čem se liší. Já jsem zjistil, že je to tím, že mají prostě jinak ty otvory chladící. Jo. No, takže tohle je pravá strana, levá strana. Samozřejmě ten originální kotouč jako vypadá líp, to je bez diskuze. Tohle je prostě výpalek, žádná prostě extra prostě, kdyby tady třeba ještě byl ten zápich, tenhle že by aspoň bylo vidět, kam jdou desky nebo prostě něco, tak to tam není. No. Ale tak samozřejmě na to nejezdí, no. Je to jenom nějaká vizuální záležitost, takže já si ty kotouče označím, že označený nejsou, který je pravý a který levý, nebo nevšiml jsem si, že by to tady bylo naznačený. Takže tohle je pravý. Tohle levej. No. Tak to tam jdeme namontovat.